Duše má neznámá. Milé posluchačky, milí posluchači, přeji vám krásný večer a vítám vás u dalšího pokračování seriálu Duše má neznámá. Dnes jsme se dostali už ke 14. dílu, je to tedy pořádný kus poslouchání, který jste s námi možná už strávili tím, že jdete postupně díl po dílu, tak jak jsme ho vysílali na rádiu Bohemia. A tak víte, že k seriálu Duše má neznámá neoddělitelně patří osoba, která je vždy slyšet tady spolu se mnou, a to je milý host našeho rádia, pan Vít Sirový. Vítejte. Dobrý večer přeji. Pane Sirový, my jsme spolu hovořili už o mnohem, právě v souvislosti s tím, co nás mnohé nějakým způsobem pronásleduje, trápí, nebo nějakým určitým způsobem se potýkáme s tím, co se nazývá jakousi psychickou vyrovnaností nebo psychickou stabilitou, odolností v dnešní době. A možná mnozí posluchači uvítají, když dnes znovu pohovoříme o tom, jak se můžeme léčit my sami dnes v dnešní době. Já navážu na ten náš minulý pořad, který, když posluchači si vyslechli, tak zjistili, že jsme tam doslova ve slovech rozpitvali ten náš orgán mozku, a vrátím se k té jedné části, která je součástí toho kmenového mozku nebo toho zadního mozku, jak jsme hovořili, a to je hypofýza. Je to zvláštní útvar, který se nachází těsně za naším obličejem z vnitřní strany, a my jsme zmiňovali minule, že se ten orgán hodně týká toho v té své citlivosti, co se dostává k našemu nosu, co dýcháme, že se prakticky rychle přes buňky dostává ten signál různých esencí, vůní nebo naopak zápachů, nevůní k tomuto orgánu, a ona na to reaguje, vytváří jakési chemické reakce, které se dostávají opět do našeho krevního oběhu, a z toho vzniká stav, kdy častokrát nás něco ovlivní v našem naladění a nevíme ani, co to bylo. Pojďme pohovořit o tom, jak vlastně účinkují na nás látky, které nevidíme, ale které cítíme a které jsou okolo nás, a jak můžeme cíleně s těmito látkami pracovat, abychom v poznání jejich účinků dokázali ovlivnit v tom dobrém slova smyslu naše psychické naladění, naši vnitřní náladu. Ty účinky vůní, to už nesmírně dlouhou dobu známe, mnoha tisíciletí, nejen aromaterapie, ale už staré indické vlastně moudré védy a jiné takové ty využívání doslova v lékařství, protože tam oni léčili kořením, těmi vonnými esencemi, a oni věděli, že to působí nejen na tělo, ale i na duši, na naše psychické prožívání. To vědění bylo mnohem, mnohem dále, než je možná v dnešní době. I některé starší příručky aromaterapie nádherně popisují právě, jak přes ten náš čich, to znamená to, co jako kdyby my vnímáme, cítíme, řekneme, jak nám to voní příjemně, méně příjemně, co všechno to s námi udělá. Samozřejmě už jsme tady mluvili o hormonech. Připomenem si to, protože to je jedna z nádherných možností, jak ovlivnit hormonální činnost. Téměř nemáme skoro žádné jiné, nebo je málo variant, jak naši hormonální činnost třeba harmonizovat. To znamená, platí to pro ženy, pro muže. Každý může mít nějakou nerovnováhu, a v podstatě skrze tento jednoduchý systém, to znamená čicháním, ale teď v tom správném slova smyslu, kde my, když si uvědomíme, celá příroda nám nabízí tolik a tolik vůní. A když si dávno se vědělo, jak jsou důležité rozkvetlé zahrady s růžemi a všechny vlastně možné oné byliny, dokonce i ty první průkopníci psychiatrie o tom dobře věděli, jak je důležité zahrady, a proto třeba v Bohnicích ta původní bohnická léčebna, psychiatrická původní vize byla, že tam budou velké zahrady a že tam lidé, pacienti, kteří tam mají léčit, skutečně budou pracovat s těmi bylinami, a vědělo se, jak ty esence působí blahodárně skutečně na jejich duši i na tělo. To znamená, vůně to je neuvěřitelně široká oblast, kterou v jakýchkoliv, ještě můžeme připomenout i jiné obory. I bylo známé, že v chrámech
celé staletí, tisíciletí se vědělo, že se používá kadidlo. To bylo někdy cennější než zlato. Jsou to nějaké vonné pryskyřice, které se jako kdyby spalují a oni mají probudit v tom člověku nějaké to jeho hlubší slova, jak si duch se má tím pozdvihnout, aby se mohl projevit. V dnešní době prakticky, jak se to dá i dělat, protože málo kdo se žene tyto vonné pryskyřice, ale v lese si může nasbírat modřín, borovici, smrk, myslím tím ty uschlé kousky pryskyřice, co jsou na stromech, může si to dát třeba do prázdné, jak máme, do aromalampičky nebo čajová svíčka, takový ten hliníkový obal, když je úplně jaksi vyprázdněná, bez vosku, když se do toho dá pár kousků té pryskyřice, dáte si to třeba na kamna nebo pod nějakou malinkou na lampičku, aby potom svíčka hezky jako kdyby na to, to zahřála, tak se uvolňují tyto esence a ty skutečně působí léčivě, čistí to vzduch. A to nejen od mikrobů, to je první věc, protože třeba známe, že v lese, borové lesy, mnohé léčebny i v Rusku, je to zajímavé, že tam poměrně dost to přírodní léčitelství ještě doteď se, nebo ty zásady některé dodržují, takže oni třeba vědí, jak je to dobré pro pacienty, které mají plicní, ale i další onemocnění, aby tam bylo co nejvíc borovic. Jak ty silice prostě jim pomáhají samozřejmě dokonce i v boji proti nějakým těm třeba mikroorganismům, ale samozřejmě právě, že to působí i na ty vnitřní části toho mozku, jak tady bylo zmíněno, a toho člověka to pozdvihne. To znamená, jedna z takových, bych řekl, praktických téměř denodenních možností, jak si člověk může skutečně tu duši trošičku jaksi pozbudit, rozveselit. Teď nenabávám, prosím vás, aby jsme byli jako takový požitkáři, aby jsme všechno očichávali, ale prostě jídlo má nám chutnat. Je tolik věcí, které se sice teoreticky z hlediska zdravé výživy dávají jako do takového toho spíš, řekněme, se očerňují, nebo se říká, že to jako není zdravé. Příklad čokoláda. Na psychické choroby, když jsem zažil mnohokrát, někdo téměř na kraji deprese, jak mu může pomoct kvalitní čokoláda. Sně tak káva, to není škodlivina. Pokud je velmi dobrá káva, která voní, a člověk samozřejmě, když ji pije, čichne si k ní, i toto jde těmto oblastem mozku a ono tam nějakou odezvu to má. A pokud to toho člověka, samozřejmě není-li to nějaká třeba závislost, ale pokud to v přirozeném slova smyslu ten člověk cítí, toto mě voní. Dokonce ten náš čich, já tvrdím, je jeden z nejlepších takových těch pomocníků, co je pro nás vhodné. Voní nám to, nevoní. A to prostě platí úplně pro všechno. Z hlediska těch praktických léčebných účinků jsme tady ještě nezmínili a já bych to rád připomněl, protože to je oblast nesmírně široká, je o tom mnoho knih. Jsou to samozřejmě různé kvalitní oleje, ale kvalitní ve smyslu, že právě poznáme čichem, z jakého je to plodu. Když je to makový olej, ten se velmi často používá právě na podporu činnosti mozku a i na sklidnění. Má velmi blahodárné účinky, takže když je ten kvalitní makový olej, tak když si ho člověk dá třeba na lžičku nebo na cokoliv, na krupicnou kaši, tak cítí úplně nádhernou vůni máku. Tak to má být. Tak se i pozná samozřejmě ten kvalitní olej od těch rafinovaných, které jsou už úplně jaksi mrtvé. Ale ten živý olej, on má z toho člověk cítit tu původní surovinu, z které to bylo vyrobené. A toto všechno má skutečně nesmírný význam, protože právě ta vůně jakéhokoliv, ať už je to surovina, nebo třeba koření, nebo nějaký takovýto doplněk, tak ono to na jednu stranu působí na té fyzické rovině, ale na druhou stranu i na té duševní rovině. A měli jsme si uvědomit, že to jsou dary, které můžeme jednodenně využívat. Jak tady hovoříte o vůních, vybavilo se mi mnoho příkladů, kdy člověk reaguje na vůni, která ho nějakým způsobem obklopí a vybaví se mu spolu s tím častokrát jeho dávné prožitky. Třeba Vánoce máme spojené, aniž bychom si to uvědomili, se spoustou vůní, které se přibližují k těmto svátkům. A teď nemyslím jenom pečivo, kdy se vlastně peče nejrůznější cukroví, ale mám na mysli třeba vůni toho čerstvého smrkového jehličí, nebo vůbec jehličí, když se přinesl stromek do místnosti a on zavonil z toho venkovního prostoru. Pak to, když se dávalo buď purpura, nebo jak se říkali františky na ten rozpálený tálek a vznikala vlastně i v tom našem domově vůně
takového zvláštního naladění. Případně s tím mnozí mají spojenou vůni citrusových plodů, pomerančů, které k těm Vánocům také nějakým způsobem tady v naší části Evropy patří, kdy vlastně ta kůra z mandarinek nebo z pomerančovníků vždycky vyvolávala v lidech atmosféru spojenou s tímto časem. A mohli bychom jít dál, vy jste zmiňoval čokoládu, kávu, stejně tak si myslím, že je pro mnohé vanilka, vůně vanilky, nebo když přejdeme na květiny, tak levandule, když mnozí si vybaví vůni jasmínu, tak se blížíme k té přírodě a zjišťujeme to, že vlastně příroda je obdařena velikou škálou vůní, které na nás působí a že, tak jak vy jste to moc hezky zmínil, že jsme byli obdařeni tím, abychom se obklopovali vůněmi, které by měly být přirozenou součástí našeho života a že ty prastaré národy a civilizace to tak dělali. Pro ně součástí provonění prostor, ve kterých se nacházeli a nemuseli to být jenom nějaké svatyně nebo sakrální místnosti nebo sakrální síně. Prostě místnosti, ve kterých lidé přebývali, pokud nebyli venku, tak byly vždycky provoněné tím, co se dalo z té venkovní přírody do obytných prostor přinést. Jak se díváte na to, jak s tím dnes můžeme pracovat, když si to uvědomujeme, že to není jenom o vůni jako o něčem, co se vlastně stává nějakou možná moderní filozofií, že si lidé přinesou nějaké vonné olejíčky, častokrát neví, jestli jsou to chemické vůně nebo opravdu přírodní vůně. Jak s tím pracovat, aby jsme dokázali skutečně pro sebe i pro ten svůj prostor, ve kterém se nacházíme nejdelší čas, vytvářet nastavení v tomto směru, abychom se nenacházeli v prostoru, který není provoněný nebo něčím naopak nevoní, ale aby psychika našeho naladění mohla čerpat z těchto vůní povzbuzení, osvěžení a dobrou náladu. No jak jste připomněl, jak dříve to skutečně lidé chápali, ale o to více je to důležité dnes, protože poměrně dost lidí žije ve městech nebo v místech i v zimě, kdy se třeba topí a ten vzduch je zcela otevřeně doslova páchnoucí a v té místnosti je třeba si to nějakým způsobem jinak přeladit a těch možností je skutečně mnoho. Jak jste připomenul, samozřejmě vánoční stromeček, ale ona stačí, když najdete spadlou větev třeba po větru z borovice. A když si pár těch větviček vezmete, dáte si je do vázy nebo někam, oni sami o sobě se z nich pak vypařují v té místnosti zase ty vonné látky. V podstatě každý dle svých možností, co má. Já třeba v knize Tajemství kosmetiky popisuju nejjednodušší způsob, jak se dají dělat ty vonné nějaké takové esence, tak to taky si dávno dělávali, jak indické, tak ještě jiné. Podle těchto zdrojů se to tak vyrábí nejlépe. Vzít nějakou tukovou složku, třeba olej, a vymacerovat do toho tu vonou bylinku. Ono to může být od růže, levandule. Samozřejmě známý je třezákový olej, i ten má nádherně jaksi sklidňující účinky. Popisuju to tam jaksi podrobněji, kolik je těch možností. A skutečně jak si tohle si může každý sám růže, když někde jsou opravdu voní, teda ty růže, ještě potřebuje brát ty voné, vzít si ty listy, když odkvétá ta růže nebo kdekoliv, když vidíte nějaké tyto květy. A samozřejmě nejen ve váze voní, oni i když se sundají z těch ty okvětní lístky, a kdysi dávno to bylo úplně běžné, že se skutečně do nějaké mísy dali okvětní lístky nějakých vonných květin. To je v podstatě těch možností zase nesmírně mnoho, ale jak jste zmiňoval ty eterické oleje, já si myslím, že je to jedna z takových pro mnohé lidi nejjednodušších cest, jak si dát, udělat si doslova takovou lékárničku přírodní těch vonných olejů. Samozřejmě je třeba vybírat ty, které jsou opravdu přírodního původu. Já bych tady zdůraznil jednu věc, že žel v současném světě je možné u potravinářství, abych to trošičku přiblížil, když se napíše přírodní aroma v nějaké potravině, tak podle nějakých směrnic EU k tomu může být počítáno to aroma, které se vyrobí z přírodních zdrojů, třeba z dřevěných pilin, a vznikne z toho takzvané malinové aroma a ono voní samozřejmě jinak. A to mimo jiné většina lidí citlivějších i hned pozná.
i u toho eterického olejíčku, jestli to voní přirozeně, anebo jestli tam cítí něco, co jemu tam neladí, co mu tam doslova jaksi dře nebo překáží, je to moc intenzivní. Doporučuji si v tomhletom ohledu skutečně najít nějaké solidní firmy, jejich poměrně dost u nás, které si zjistíte, že se snaží to dělat, vybírat právě ty dodavatele, kteří mají ty přírodní jaksi zdroje. Myslím, že každý, kdo se tím zabývá, může najít, protože ty aroma olejíčky skutečně jsou někdy víc při ruce, tak to můžeme nazvat. Zase buď si vezme nějaký nosný, že se to kápne do oleje, aroma lampičky, všechny možné další varianty, protože já zase mám v knížce, jak ochraňovat čistotu duše, velmi mnoho těch harmonizačních olejů. Tady, jak jste mluvil o těch vůních, třeba různé citrusové, ale je jich mnoho. Neroli a všechny, co jsou i běžně známé, rozmarína, je to i koření samozřejmě, ale u těch éterických olejů je někdy to intenzivnější působení a právě oni pomáhají člověka tu domácnost nebo to místo, kde on třeba je, má to vždy kancelář, to je jedno, kdekoliv člověk nějakým způsobem se vyskytne, tak mu to přeladit právě pro ty jeho potřeby. Teď na podzim se občas lidé mají chřipky nebo nějaké problémy s dýchacím ústrojím. Na to jsou nádherné nejen borovice, eukalyptus. A to člověk už potom může někdy šahnout i po těch, když si dávno se koření a tyhle ty voné esence se skutečně s nimi obchodovalo, dovážely se z těch vzdálených krajin. To není zase tak úplně nic, jak si bych řekl, nového, moderního, to už je tady zase skutečně po tisíciletí. A tím vlastně člověk si může to své místo, kde on vlastně je, tak ten vzduch přeladit, aby mu pomáhali si udržet tu stabilitu, zdraví, duševní a i fyzické. Ta nabídka, ať už to jsou vonné látky, koření, nejrůznější druhy olejů nebo macerovaných bylin, to je vlastně v dnešní době nesmírně mnoho nabídek, kdy lidé mohou nacházet v nejrůznějších obchodech tady tu škálu k dispozici. Jak si myslíte, že by měl člověk postupovat k tomu, aby našel tu svoji vůni, která na něho opravdu působí? Protože vím ze zkušenosti, že na každého z nás ta, která vůně působí úplně jinak, spouští vybavení nějakého si možná dávného prožitku, kdy vlastně máme spojeno podvědomě něco s nějakou vůní nebo s nějakým určitým navoněním prostoru. Tak jak byste doporučil, aby člověk postupoval, aby se nezahltil všemi možnými vůněmi a nakonec rezignoval vlastně, že vlastně ho to přemohlo a stal se nějakým způsobem pronásledovaným tím svým arzenálem nejrůznějších vůní, které zkouší doma? Tam, no to samozřejmě se často říká, že se máme učit vyciťovat, ale první je, že musíme malinko tak očistit, není to ani o těch zkušenostech nebo o těch předsudcích, tam je to, já bych to vzal úplně z jiného hlediska. Správně by to mělo být, že náš duch skrze ten čich dává najevo, že potřebujeme určitý druh vyzařování. Ta vůně jenom z hlediska hmotného nám ukazuje, jaký je to druh vyzařování. A ukazuje nám, je to vhodné pro nás, není to vhodné pro nás. Kdysi dávno se lékaři, a to už myslím skutečně kdysi dávno, předtím, než vlastně Hippokrates začal učit, tak on se učil od Eskalapa a v podstatě tam jsem se dostal k takovému obrazu, jak on učil tehdejší lékaře. To nebylo žádné rozumové šprtání se něčeho z knih, to bylo v praxi. Oni tam vlastně ukazovali na obrazech, třeba ten člověk má porušené vyzařování. Vědělo se, že ten lékař musel být tehdy každý, alespoň částečně jasnovidný. On musel vnímat, že tomu člověku chybí určité vyzařování, nebo tady je zakalené, tady je zablokovaný tok těch energií. A v podstatě ten lékař musel najít z přírodních zdrojů, protože tehdy jiné neexistovaly, které vyzařování pomůže toto vyléčit, napravit. A v podstatě takhle to platí i u těch vůní. Ten člověk má v sobě něco zablokovaného, stísněného, takové křeči doslova můžeme říct, a to jak na té buněčné úrovni, tak to může být skutečně i na té častěji, na té duševní úrovni. Ta duše je prostě něčím zraněná a je tam něco nesprávného, co tam vlastně nemá být. A teď my se snažíme nějakým způsobem toto vyrovnat, vyladit. Představme si, máme pomačkanou nebo roztrženou látku,
A ten krejčí, co udělá, nejdřív to hezky zašije, pak to hezky vyžehlí a teďka pak se to snaží napravovat. A i u té duše my se snažíme to zase nějak vyhladit. A proto ten člověk skutečně má naslouchat sám v sobě a velmi dobře vnímat ta vůně, voní, nevoní. Samozřejmě zase v těch knihách o aromaterapii přesně napsáno, jak postupovat. To tady nebudu opakovat, že samozřejmě musí to být ta nejkvalitnější esence teďka zvolit správnou koncentraci, protože jakákoliv, i kdyby byla nejlepší kvality ta esence, a když se zvolí příliš vysoká koncentrace, tak to člověka spíš rozladí. Takže úplně minimální množství, rozhodně nečichat toho víc najednou. První, skoro každý to dělá tak, že něco si najde v literatuře. Přečte si, na co jsou různé ty, třeba má problém, nemůže spát nebo je neklidný, má nějaké psychické problémy, tak proto tam třeba v těch tabulkách víc i stránek, aby si ten člověk jako udělal takový, si mohl udělat obraz, co asi tak může pomoct. Potom samozřejmě někde si sehnat několik z těch olejčků, když bychom to vzali z téhleté strany, anebo i přímo jsou různé místa, kde si může jako na takových papírcích to očichat. Samozřejmě ne moc najednou, stačí jeden, dva a pak si musí dát chvilku klid, aby ten nos, aby to naše vnímání, cítění zase se přeladilo a zkusit, která z těch, to znamená v té literatuře si najde některý ten, řekněme, tu paletu, která mu vyhovuje. A další možnost je samozřejmě, jsou lidé, kteří v tomto mohou i poradit, kteří mohou říci, jsou aromaterapeuté, i jsou různé kombinace. To, co jsem tady mluvil o té indické tradici, tak mě naprosto fascinuje, že ty dávní lékaři indičtí, oni dokázali několik desítek složek voných smíchat do toho oleje a teď máte jako vlastně celkový vjem a to už je taková ta vysoká aromaterapeutická, ale samozřejmě správně by to mělo být pro toho člověka. To znamená, já si myslím, že v některých případech je možné se obrátit na někoho zkušenějšího, kdo jim v tom může poradit, protože mnozí, když by šli do toho obchodu a ten prodavač jim něco nabídne, tak můžou koupit přesně ty méně kvalitní a pak zjistí, řeknou si, ale ono to nepomáhá. Většinou je to jenom tím, že to člověk buď špatně vybere, nebo není ta odpovídající kvalita, anebo to není správně použité. To je ještě třetí možnost. Těch vlivů, které vlastně mají ten účinek na naši psychiku, je velmi mnoho a určitě se dostaneme ještě dnes k tomu, jak dojít k tomu rozpoznání toho individuálního nalezení těch pomáhajících prostředků pro sebe sama v tom směru, aby vlastně člověk dokázal odlišit tu svoji podstatu svého vybavení, svého těla, své duševní roviny k tomu, aby mu pomáhalo přesně to, co potřebuje on na své cestě, protože myslím si, že asi se mnou budete souhlasit jakékoliv paušalizování, které častokrát bývá právě v takových těch moderních článcích, kde se hovoří, užívejte tohle a bude to účinkovat, tak asi právě v dnešní době v tom narůstajícím stresu a schonu doby selhává právě pokud se lidé do toho pouští, tak většinou skončí s tím, že ta jejich zkušenost je uzavře tomu, řekne, to nefunguje, to jsou jenom takové nějaké obchodní články, které nás mají přimět k tomu, abychom to zkusili, koupili si to, ale ve výsledku mi to vůbec nepomohlo. Jak myslíte, že se dá v tomto postupu, jste to naznačil, to nějaké individuální hledání, ale dá se vůbec pracovat s tím, že se může člověk opřít o nějakou cestu, kde může nalézt tu svoji rovinu, aby skutečně dohledal, co jemu prospívá, co jemu pomáhá? Ty už jste tady naznačil a víte, to je takový trošku bych řekl i nešvar dnešní doby, že lidé si myslí, že si všechno vygoogluju na internetu, mám nějaký problém, tak si to zadám a teďka mi tady vypadne toto a nepochopí, jak vy říkáte, že zatím jenom nějaký obchodní článek ve smyslu kupujte to a to. To je úplně špatně, protože zcela jednoduše to se ví u výchovu dětí, u jakéhokoliv jiného oboru, každý potřebuje něco jiného a nemá se vyřazovat náš cit vlastní, naše vnímání. My jsme o tom mluvili v minulých dílech, kolik těch mezičlánků v mozku jsou důležité, aby teda jsme si udělali o tom skutečně správný úsudek. To platí pro naši duchovní cestu, to platí pro jakoukoliv naši činnost, aby jsme sami skutečně hledali a důležité je nepřijímat nic slepě. Ne, že někdo něco napíše, že my něco tady povíme. Člověk má skutečně, pokud chce se něčím zabývat, už je jedno jakou oblastí, aby porozuměl
tomu celku, aby porozuměl, jak to skutečně účinkuje, k čemu je to dobré. To ono to platí téměř jaksi jakékoliv lidské činnosti, že v dnešní době se lidé opičí doslova jeden po druhém, napodobují se. A to je špatně. Když si uvědomíte, kolik velikánů, kteří v minulosti léčili, oni se proslavili a do dneška v podstatě jsou známí kvůli tomu, že oni nešli jako ostatní. Oni to začali dělat jinak. A pochopili, že takové to napodobování a toho, že všichni dělají to samé, to nic nevyřeší. Když bychom se ještě trošičku přece vrátili k tomu různému možnostem pomoci na té tělesné i duševní i psychické rovině, tak já bych tady připomenul, protože myslím, že by to bylo dobré zmínit, jak příroda jako celek léčí. My jsme si mluvili o tom, co všechno vlastně lidem voní, ale vlastně základ toho léčení, samozřejmě jsme tady říkali, připomínám, že se má být ta čistá příroda. A my, když si uvědomíme, kolikrát už v minulosti nám byla ukázána ta cesta, jenom jak jsem se tady zmínil, jeden z takzvaných vodní pan doktor, Vincent Priznic, to byl jeden z těch, který skutečně úplně najednou udělal něco nového, jiného, než dělali všichni a měl neuvěřitelné úspěchy. A právě, že on ve svém domku v Jesenicích, v čisté přírodě, původně vlastně sám, když se musel vyléčit, když už je takzvaný felčar, nebo to byl tehdy lékař, ho odepsal, že má umřít, přejel to nějaký povoz, měl poraněný hrudník a už ho odepsali, že mu není pomoci a on si vzpomněl, že srnka se vylečila tak, že si lehla pod pramínek a tak dlouho se nechala na ní téct tu vodu, až se nějaké to zranění vylečila. On udělal to samé, to co ta srnka, našel si pramínek, omýval to tou pramenitou vodou a takzvaně nevylečitelná dle lékařů tehdejších nevylečitelné zranění se vylečilo. A on, když se mu to vlastně takto si to na své vyzkoušel, tak rozvinul ten svůj způsob léčení, kde základ byla ta pramenitá voda. Druhý z takových základů byl pohyb na čerstvém vzduchu. On posílal dokonce někdy bosky ty pacienty k těm pramínku. Tam je jich nesmírné množství do dneška. Oni se omývali v té vodě, pili tu vodu, měli kvalitní stravu, měli tam velmi přísný i hřát, nemohlo si tam dělat, co chtěli. Bylo úžasné, dneska vlastně taky jsou tam lázně, ale tím, že jsem tam nějakou dobu působil, tak jsem viděl, jak to vlastně dnes je vedené a jak to bylo za Priznice. Priznic byl velkým odpůrcem jak teda kouření, alkoholu a kdo chtěl na jeho léčení, tak ten to musel v té době absolutně nechat. On musel skutečně se podvolit tomu léčebnému řádu. Nějaký baron Rothschild, jeden z nejbohatších lidí prý tehdy v Evropě, taky přišel na léčení a když si šel do Jeseníku dolů na pivo, tak ho vyloučil z léčení, nebavil se s ním. A teď ty lidé tam skutečně museli ve smyslu takové té pohádkové písničky dělání, všechny smutky zahání, oni museli pracovat, oni museli dodržovat nějaký řád a on, přestože se tvrdilo, že to a to se má vyléčit, tak to vyléčil. Ale dělal to úplně jak než ty ostatní. To znamená, každý z nás by měl skutečně hledat si ten svůj způsob, který je vhodný pro něj, protože jinak jsme jenom v tom moři ztraceném internetu, kde budeme pořád něco hledat, nebo v knížkách a velmi často se tam v tom ty lidé utopí a vlastně pak přesně malomyslně, jako řeknu, to nemá cenu. Pouze třeba nenašli tu správnou cestu. Víte, to je u jakékoliv potraviny, když my si vezmeme, tvrdí se třeba, že olej léčí, už jsme o tom se několikrát zmiňovali. No a když lidé jdou do nějakého obchodu, vidí, a tady je panenský olej olivový, ten je skvělý, koupí si ho, pak ho ochutne, on je vůbec nechutná. Teď se tvrdí, co to všechno má dělat, on si ho dá a nic nevidí. Nebo žádné výsledky nevidí. Samozřejmě je to logické, protože pak, když si zjistí, jak se to vyrábí, jak se to samozřejmě, nejen třeba pěstování důležité, výroba a tak dále. A teď je otázka, proč by zrovna to musel být olivový olej, když oleju máme desítky, stovky, to vy asi víte velmi dobře. A teď samozřejmě, aby ten olej třeba konkrétně pomáhal, tak to musí být správně vybraný kvalitní olej individuálně. Jo? Ty druhy olejů, pokud někoho to zajímá, tak se může podívat na stránky zdravé oleje
zdravé-oleje.cz, tam je popsáno, kolik druhů je různých olejů a na co vlastně na všechno můžou i nějakým způsobem pomoci. Ale teďka každý sám přece by měl si vyzkoušet, je tenhle ten olej pro mě vhodný? Úplně jednoduchým způsobem, dá si ho na lžičku, do pusy, čichne si k němu, chutná mi to, nechutná, voní mi to, nevoní. Já jsem přesvědčen, že to, co nám pomáhá z hlediska toho léčebného, že nám má chutnat. Dá se to ve většině případů i udělat tak, pokud je to třeba nějaká složka velmi intenzivní, tak zase s nějakým nosičem. A v tu chvílečku u těch olejů třeba se to dá s tvarohem, to myslím, že asi hodně posluchačů i zná, že jsou celé léčebné metody, které na tom vlastně zakládají velkou zase úspěšnost a přesně je to něco, co je vždycky individuální a co někdo musí přinést něco nového, aby těm ostatním jak si ukázal, tady je cesta, která může pomoci v tom a v tom. Vy jste zmínil teď ten tvaroh, tak jak jste sám řekl, asi posluchači znají ten protokol doktorky Johany Budvik, to je do určité míry jakýsi výhled, který by mohl být stravováním nebo způsobem stravování pro mnoho lidí, zase není na místě říkat pro všechny, ale pro mnoho lidí do budoucí doby, protože se jedná o stravu přirozenou, velice snadno dostupnou a přitom pro tělo vynikající v tom směru, že účinkuje ta směs lněného oleje s tvarohem jako stimulátor pro občerstvení všech buněk v těle. Podmínkou je to, aby lidé, kteří se stravují tady tou stravou, tak se, tak jak to zmiňovala doktorka Budvik, vždycky hleděli dostat na nějakou procházku, aby po té určité stravě si vyčlenili malinký čas, aby se hýbali, tak jak o tom hovoříme. Takže i to je důležitá součást toho jakéhosi přístupu k určitým momentům v našem denním režimu, abychom si dokázali nalézt body, které vlastně jsou pro nás jakýmisi opěrnými momenty k tomu, aby naše nastavení, naše psychika se stávala stále více a více odolnější tomu dalšímu, co nás v tom kterém dni čeká. Je to o nastavení jakési individuální cesty, jak si s procitnutím ráno nastavit vnitřní svěžest, občerstvení, radost a vykročit z touto radosti tak, aby si ji pokud možno člověk větší část neudržel. Děkuji za tu připomínku, je to nádherné doplnění, protože my jsme tady u těch přirozených léčebných prostředků, které jsou tu pro všechny, by se měli zdůraznit sluníčko. Ono nejen, že pomáhá správné činnosti šišince mozkové, ale skutečně ono v tom přirozeném, samozřejmě v pohybu. Buňky pro, vlastně řekněme nějak jako prozáří a povzbuzuje k té větší činnosti. Když si uvědomíme lidi, když si dávno všichni byli skoro stále venku, sluníčko je doprovázelo celý skoro jejich pracovní den a to pomáhá nesmírně při léčení. Je to důležité si uvědomit, samozřejmě nemá to být prosím extrém. Nechtěli bychom navádat k tomu, aby někdo myslel, že čím víc sluníčka, tím bude lépe. Ta přemíra slunění celého těla je naopak velmi škodlivá pro nervy. Ona spaluje ty jemné obaly nervů a třeba sluneční pleteň, ty jemné vlastně takové ty vlákinky a jemnohmotné, když někdo přesně leží, se griluje takzvaně celý den někde na pláži, takže to naopak škodí. To sluníčko úplně krásně účinkuje, když jsme běžně oblečení a jsme déle v přírodě, pohybujeme se, pracujeme, děláme cokoliv, tak pomáhá v tom léčení. Já bych ještě možná zmínil z hlediska té přírody, aby jsme si to skutečně do všech odstupnění uvědomili. Samozřejmě vzduch, o tom už jsme mnohokrát mluvili, ale ještě bych chtěl zvířata znova zdůraznit. Už ve více dílech jsme si povídali o tom, jak vlastně to pro děti je důležité a i pro jiné, ale já jsem nedávno narazil na takový poměrně zajímavý článek, který vůbec jsem ani nečekal, k čemu se tam dostanu. Chci to zmínit i z jednoho důvodu, protože někoho může napadnout, že my si tady povídáme tak jako teoreticky o něčem, co se nedá uskutečnit. Ono ty předobrazy skutečně už někde jsou, ty inspirace. A ten článek vlastně se týkal nějaké herečky a zpěvačky, já ji ani neznám, ale v podstatě jenom zřejmě asi jiní třeba můžou znát, Selena Gomezová.
A ona samozřejmě, je to v článku, takže to prosím není, že bych někoho chtěl pomlouvat, ti to tam popisovali, že měla nějaké psychické problémy a že dobrovolně nastoupila do psychiatrické léčebny, která byla umístěna na samotě hluboko v lesích. To už vlastně první, o čem jsme se bavili. Žádné takové ty sterilní, v dnešní době téměř každý, kdo prošel jakoukoliv psychiatrickou léčebnou, tak je zděšen z toho, že ho zavřou do nějakého téměř umělohmotného prostoru, sterilního, zamřížovaného. Není tam čerstvý vzduch, nemají žádný kontakt právě s přírodou a oni potom nesmírně, hlavně ty citlivější lidé, touží po květinách, po čemkoliv, po zvířátkách. A právě v tomhleté psychiatrické léčebné ještě bylo velmi zajímavé, že podstoupila intenzivní terapii, která spočívala mimo jiné v péči o zvířata a jízdě na koních. To je známá hypoterapie pro třeba různé tělesné poškození, pro děti, které třeba nemůžou chodit, to jsem i zažil a slyšel jsem i právě do jak, kteří s tím pracují, že holčička, která byla pořád na vozíčku, nedokázala chodit a když jí vozili na koni, tak ona se tak zaradovala z toho, že ten kůň pod ní těma nožkama tlapé, tak najednou si stoupla a šla a odjela ve stoje v autobuse. Ale na duši, jak působí zvířata, se málo kdo o tom píše. A přesto, zřejmě je to nějaká velmi takzvaně že úspěšná herečka, zpěvačka a 2 měsíce skutečně byla ze zvířaty na samotě někde. Úžasné. Víte, pro mě je to veliká výzva, aby i u nás se někdy něco podobného třeba, aby se našel někdo, kdo je otevřený spolupráci, kdo je schopen pomoci něco takového zrealizovat, aby se skutečně ti, kteří mají tu duši zraněnou, ale i ti, kteří jsou jenom unavení nějakým tím během toho života, kteří potřebují změnu, kteří potřebují se jaksi občerstvit, aby měli možnost být někdy v přírodě se zvířaty, se všemi možnými těmi prvky právě léčivými, protože všechno tam samozřejmě léčí. V Rakousku prý mají taky sanatoria pro duševní choroby nebo pro psychické poruchy zase v horách. Zjistilo se právě tam ten čistý horský vzduch, silné stromy a samozřejmě to spojení právě ještě, aby si uvědomili lidé i se zvířaty a to jsou úžasné vlastně jaksi pomoci, které si myslím, kdyby se podařilo aspoň něco zrealizovat, tak ti lidé, kteří si tam tu dušičku alespoň částečně zahojí a nemusí vůbec jaksi být brané jako nějaký pacienti, prostě člověk si potřebuje jenom odpočinout, velmi, velmi by to byli ten dík vlastně těch, kteří se tam takto jaksi zotavili i těm, kteří by to pomohli zrealizovat. Takže já bych apeloval na to znova, aby lidé prostě pochopili, jak úžasné pomoci jsou v přírodě, slunce, vzduch, voda, všechno, co nám dává země, to znamená bytostní zemští a všechno v podstatě, jaksi, co se nám takto nabízí a to jsou ty nejlepší léčitelé, je známé, Hippokratovo, lékař léčí, příroda uzdravuje. Možná už to tu zaznělo, tak to jenom zopakujeme. To, o čem hovoříme, samozřejmě lze umocnit tím, že člověk, který vykročí do přírody a touží tam nějakým způsobem prožít vůně, obrazy, vlastně projevy všech živlů, vody, vzduchu, slunce, tak všechno toto lze umocnit tím, že si uvědomuje souvislost toho, že je to skutečně dílo stvořitele a v tom jeho vnitřním naladění se odráží ne nějaký stav jakéhosi prožívání nebo rozpoložení se do toho, do té krásy a nádhery přírody jenom jako, jako něčím, s čím se on oblažuje, ale že v něm procitné a zazní určité souznění, které se promění do díku stvořiteli za to, že smíme být hosty v takovémto prostředí a smíme být těmi, kdo vlastně čerpají z těch všech nádherných forem, které nás obklopují občerstvení a posílení pro naši cestu životem. Je to něco, co by asi mělo být také přirozenou součástí té léčebné procedury, aby se člověk stupínek po stupínku přibližoval poznání toho, že svět, kterým je obklopený a právě příroda, čistá příroda, to v sobě odráží, odzrcadluje nejnádhernějším způsobem, že můžeme prožívat tu
velikost a moudrost, která proudí vším, co se vlastně v tom přírodním světě k nám dostává jako oblažující, jako povzbuzující. Takže v tomto směru věřím tomu, že tak, jak jste to zmínil, že vlastně ten myšlenkový svět je nositelem inspirací a že když se na jedné straně zeměkoule o něčem lidé baví, tak možná už na druhém konci se nachází lidé, kteří v sobě nesou jakýsi záblesk myšlenky toho, proč něco takového nepřivést na světlo světa, nezrealizovat to, protože třeba mají k dispozici takové pozemky, mají k dispozici prostředky k tomu, aby něco takového mohlo vzniknout. A tak věřím, že to, že když o něčem hovoříme, a tak jak jsme o tom v našem seriálu se zmiňovali, že to jsou léčebny budoucí doby, že ta budoucí doba nemusí být zase tak vzdálená, může být vlastně součástí možná budoucnosti, která je v následujících letech a ne kdesi daleko. V tomto směru mě to vede k tomu, že jsme také zmiňovali o těch léčitelích budoucí doby a pojďme se podívat na to, jak už právě v dnešní době můžeme hledat to určité zrcadlení sebe sama, jak můžeme dospět k tomu, abychom skutečně netápali v jakýchsi nekonečných informacích, ale skutečně vykročili vstříc tomu, že každý náš krok bude potvrzovat to, že jdeme správnou cestou. Dá se pomáhat v té individuální rovině, nebo máte vy osobní zkušenost jako znalec ve stravování nebo vůbec v nastavování jakýchsi ozdravujících režimů pro ty, kteří by byli případně zájemci, dokážete vy takto lidem pomoci? Takže právě tady, jak jste se zmínil, z hlediska stravování, to je taky typický příklad, že mnoho lidí dospělo v nějakém údobí svého života, že chtějí ozdravit svůj jídelníček. Teď si zašli do knihkupectví a je tam mnoho knížek, mnoho dietních směrů, každý téměř tvrdí něco jiného a přesně tvrdí, že to vyléčí všechny nemoci. Není málo lidí, kteří něco takového vyzkoušeli, že to vegetariánství, makrobiotika, všechny možné další, syrová strava a jich x. A najednou zjistili, že ono to nefunguje. Já tvrdím, že toto všechno je úplně špatně, protože každý je individuální. On stejně jako se liší otisky prstů, to je známé, tak se tak liší naše složení a vyzařování krve a naše potřeby, když bychom to tak řekli, z hlediska prožívání. Samozřejmě, pokud na to jdeme jenom tím svým předním rozumovým mozkem, tak většinou se nedostaneme moc dopředu. Budeme jenom tápat. Ten, kdo úplně tak nemůže třeba sám vycítit, co je pro něj vhodné, a velmi často jsou to i lidé, kteří už opravdu chtějí něco zlepšit, ale mají moc a moc těch rozumových informací na internetu, časopisy, knížky, ten a ten povídá, že je to tak, a ten zase povídá něco úplně jiného, tak nejprve se pokusit toto jako kdyby dát stranou. Přestat se skutečně jako dogmaticky zakusovat do nějakých rozumových informací a z hlediska toho vycíťování, není-li někdo jaksi schopen to vycítit, tak já používám takzvaný svalový test. On původně pochází od Indiánů. Ti měli takovou velmi jednoduchou metodu. Vzali jednu nějakou bylinku, potravinu, kterou chtěli vyzkoušet, jestli pro někoho, pro toho druhého je vhodná, tak jeden si vlastně vzal ten člověk, kterého testovali, tu bylinku nebo tu potravinu do ruky, dal si ji na břicho, na solár, a druhý mu vlastně lehce tlačil na sval. Mnozí možná už zažili třeba nebo slyšeli o kineziologii, tak i kineziologové tento svalový test převzali od Indiánů a ten sval, on vlastně indikuje nebo říká, buď je pevný, stažený, anebo volný, jestli teda je to pro to tělo vhodné, pro toho daného člověka, nebo to není vhodné. Bavili jsme se v minulém díle poměrně dost o různých součástí mozku a teď jenom tak zkrátce si vezmu ještě celek zadního mozku, kolik tam je těch důležitých, životně důležitých vlastně řízení. A právě to svalové napětí, takové to podvědomé, má vycházet z těchto oblastí zadního mozku. A samozřejmě tam spolupůsobí jak náš duch přes ten solar plexus, už jsme si taky zmiňovali,
tak ještě i další vlivy, ale jednoduše tělo vlastně si může říci, toto pro mě je vhodné, toto pro mě není vhodné. To platí jak potraviny, bylinky, může se i homeopatika takto testovat. Mnohé další věci, tělo dokonce na sebe řekne třeba, co mu chybí. Protože týkalo se to, jak jsme si říkali, ty vůně. I si můžeme otestovat, která vůně přes ten svalový tonus nebo svalové napětí. Důležité, prosím vás, je, měl by to dělat druhý člověk a ten, který už je trošičku citlivější, který dokáže vnímat tu odezvu svalovou, aby to bylo nezaujaté, nesmí ten člověk už předem očekávat, co mu má vyjít. Já třeba konkrétně tuto metodu už používám možná už tak 15 let a je velmi zajímavé, jak je to u různých lidí i rozdílná ta odezva. A nejpřekvapivější je to v tom, že právě lidé, kteří mají nějakou tu dietu dogmaticky přijatou, ať už mluvil jsem tady třeba o makrobiotice a oni se naučí a nechci prosím vás proti ní nic říkat, ale prostě je tam někde v těch knížkách napsáno to a to nesmíte. Rozumově to přijmou a ty svaly mi říkají něco úplně jiného. Pokud oni přijdou už třeba s těžkou osteoporózou, bortí se jim páteř ti lidé, protože dlouhodobě vynechávají naprosto všechny mléčné výrobky a v podstatě oni rozumově pořád jsou přesvědčeni, že nemůžou, protože to něco má dělat, třeba zahledňují, se dočetli a přesto s tím svalovým testem tělo říká, že chce ty a ty mléčné výrobky. Měli jsme tady tvaroh, ale prosím vás, i mléko, už jsme to tady zmiňovali, je výborný léčebný prostředek. A tělo vlastně, jak to říká, co chce a nechce a tím se dá dostat ještě i k vůním, samozřejmě k barvám. Zase je to nesmírně důležitá, jak si zdroj takových těch jemnějších vibrací. Každá barva něco nese, to je na celé vysílání a samozřejmě je spojena s nějakým z hlediska jako čakry, s nějakými orgány, s nějakým prožíváním a i přes ten svalový test se zase dá zjistit, které barvy člověk potřebuje, které živly potřebuje. Já se snažím vlastně dát dohromady i to vědění těch dávných, ještě těch pravých lékařů, třeba čínští lékaři, oni věděli, jak i ty indičtí, jak důležité jsou pro člověka živly. My jsme tady o tom mluvili a právě v tom individuálním přístupu je i to, že pokud jsou ty lidé, samozřejmě to není jenom nějaká léčebna, ale kdekoliv doma jsou lidé, kteří budou nejraději někde u vody. Oni se chtějí sklidnit a nejlépe jim udělat, když se projdou podél jakéhokoliv vodního toku, když se omují, kontakt s vodou. Někomu nejvíc pomůže třeba zase kontakt se zemí, někdo potřebuje oheň doplnit, někdo ten vzduch. A i toto se vlastně dá zjistit přes svalový test, když si tělo si říká, potřebuji, bo chybí mi ten a ten živel. A tohle se dá v podstatě jaksi udělat takový celý soubor otázek, kdy ten člověk má odezvu, a potom vlastně dám takové písemné doporučení, co jeho tělo testováním by chtělo, řekněme, aby více používal, aby doplnil. Chutě jsou důležité, to je jedna z dalších věcí, co se lidé neuvědomují, že každý má jiné potřeby v tom individuální, dokonce mnoho lidí potřebuje skutečně i sladkou chuť. Pořád se říká, jak je všechno sladké, nezdravé, není to vůbec tak. Chutě jsou i spojené s temperamenty, třeba sangvinický, dětský temperament, právě potřebuje sladkou chuť, ale i pro lidi, kteří jsou nějakým způsobem rozladěni, prací, čímkoliv. Ono přesto, že se všude, jak se říká, nejeste sladké. A on si musí dát to sladké, protože když by se ho nedal, tak se může psychicky zhroutit. A když si ho dá, tak se přece dostane malinko do takového toho veselějšího, lepšího nastavení. Takže i toto je třeba brát v potaz, že přesto, že něco se někde píše, tak v určitém okamžiku může i to sladké tomu člověku pomoci, aby se nedostal do deprese. Asi by to ale mělo zůstat ve zdravé míře, aby člověk určitě, samozřejmě, neskončil, že se cpec sladkosti. Když už já doporučuji, tak každému samozřejmě většinou zajímavé mi nevychází vůbec vhodný cukr, to je jedno, jestli řepný nebo třtinový, ale med a přirozená sladidla, další třeba sladké ovoce a další jaksi takovéhle. Takže to se je nutné si uvědomit, aby to nevyznělo, že někdo má jít do cukrárny a tam se pořádně jak si dá ty dortiky, to už je zase chemie a to bych nedoporučil, ale teď jde spíš o ty chutě, protože samozřejmě je mnoho sladkých plodů v přírodě. To už jsme o tom mluvili. Takže dá se to vždycky, řekněme, tu potřebu tělesnou, duševní se dá naplnit, aniž by člověk
šáhl k těm nezdravým průmyslovým výrobkům. Takže vlastně dá se to říct, že když by některého z posluchačů, kteří poslouchají naše vysílání, zaujalo to, co tady zmiňujete, co to tady popisujete, mohou se na vás obrátit v nějaké konzultaci nebo v nějakém způsobu této diagnozy, jaký popisujete přes ten svalový test? Klidně můžou, pokud si najdou kontakty na mých stránkách, tak jak v Praze, tak i v Jičíně působím, takže je to potřeba osobní návštěva. Víte, mnoho lidí mě pak volá a myslí si, že jim po telefonu řeknou, co mají jíst, pít, to nedokážu, nejsem kouzelník, ani nemám ty schopnosti, abych to hned viděl. Musím to otestovat tímto svalovým testem, je to nějaký jaksi takový jako postup, který můžou i třeba vidět na mých stránkách tam video, jak se to vlastně provádí. A samozřejmě je možné zavolat, domluvit si termín schůzky a v podstatě jednou z takových těch důležitých součástí samozřejmě je pohovor, protože to musí to být takové svobodné, vědomé rozhodnutí, že ten člověk chce něco sám zlepšit. Nesmí to být nic nuceného. Víte, to je v jakémkoliv případě, my jsme si to už o tom tady mnohokrát říkali, vždycky je třeba, aby se svobodná vůle druhého nepotlačovala. Já můžu dát odezvu, co mi přes ten svalový test tělo napovídá, nebo v podstatě i duch může jak si dávat najevo nějaké druh vyzařování, to, co by on by potřeboval. A na tom člověku je samozřejmě, co si z toho vezme a jakým způsobem se k tomu víceméně postaví, protože samozřejmě není možné nikoho nutit. V této době aspoň já to tak to dělám, že pouze lidem doporučím, aby něco změnili. A samozřejmě pokud to změní, tak velmi často pak sami na sebe poznají, jaké jim to přinese třeba zlepšení. To je důležité. Máte nějaké zpětné reakce lidí, že když skutečně poslechli ten jejich vlastní jakýsi nevědomý impuls těch reakcí na různé látky, které pak buď jako vyřadili nebo přidali do svého jídelníčku nebo do svého životního stylu, že se skutečně věci změnily k lepšímu? Mě to až někdy samotného překvapí, protože já to víceméně na to pak dělám takové té teoretické své rovině a mám i na svých stránkách taky. Jedna paní dokonce tam i zveřejnila svůj případ a mě to velmi překvapilo. Přišla ke mně, že měla atopické exémy, říkala už nesmíme dlouho skoro celý život a lékaři dali takové to razítko alergik a na noživotí, že prostě se to nedá vyléčit. A my jsme tam našli samozřejmě mnoho věcí, co jí škodí, hlavně to byla různá chemie, protože ona nějak zatím se nezabývala zdravou výživou, takže jedla všechno možné, všechno špatné. Samozřejmě používají různé jiné prostředky chemické. A právě, že mě někdy fascinují, ženy jsou v určitém ohledu, jak bych to řekl, velmi, když chtějí, tak zásadové a dokáží to změnit skutečně až pro mě úžasným způsobem. Já jsem té paní prostě řekl, co nemá, samozřejmě ekologicky pěstované nebo biopotraviny, domácí, žádná škodlivá Ečka, žádnou chemii. Ani jsem nečekal, že by vůbec mohla poslechnout. A ona jako poslechla a všechno vyřadila. A to bylo až pro mě překvapivé, že ten takzvaně nevyléčitelný atopický exém po několika týdnech naprosto zmizel a bylo to pryč. Teď to beru po té tělesné rovině. To znamená, že skutečně, jak se lidé, když něco změní k lepšímu a udělají to správně, samozřejmě velmi často ten člověk i něco uvnitř změní. Mluvil jsem o tom pohovoru, tak samozřejmě podle toho, co ten člověk je schopen přijmout, vždycky je třeba mu ho vést nahoru i z hlediska toho duchovního vědění. A pokud on skutečně se změní, tak najednou můžou některé věci odpadnout, až to vypadá pro někoho jako zázrak, ale není to nic takového, je to úplně obyčejný krok kupředu, kdy tomu tělu nebo duši, nebo můžeme říct, někdy až to působí až do hlouby, skutečně do nitra, něco tomu člověku vadilo, něco mu nedělalo dobře a pokud on to změnil k lepšímu, tak samozřejmě to, co se jevilo jako nevyřešitelné, neléčitelné, najednou bylo pryč a už se to zřejmě nevrátilo, aspoň jak jsem to pochopil. Ono, u mě je to takové, že když ke mně lidé přijdou, tak pokud jim to pomůže, tak většinou už se ke mně nevrací. To je docela zajímavé, nebo občas o nich kde slyší, nebo někoho doporučí, ale když někdo má ty problémy, tak chodí pořád do kolečka. Když se jich zbaví, tak se z toho raduje a jde tím životem už dál. Takže to je to skutečně na každém, ale jak říkám, musí ten člověk chtít.
není možné slibovat, přijďte k nám a vyléčíme, zařídíme všechno, uděláme za vás. Ne. V této době ne. Samozřejmě v době, kdyby už byly sanatoria té nové doby, jak už jsme tady měli o tom celý jeden dílu, a kde by skutečně platil ten pevný řád, byly by tam k dispozici jenom ty nejlepší potraviny. Zase si představuji, že by se mělo každému pacientu individuálně hned na počátku doporučit nějaký druh stravování, druh vlastně toho léčebného procesu, podle toho, co on potřebuje. A pokud tam by to měli jaksi doslova jako předepsané, někdo by měl předepsanou třeba procházku a na sluníčko a vítáme na kopec třikrát denně, tak tam si myslím, že by ještě to bylo možné, ale samozřejmě v dnešní době, když to člověk chce zlepšit sám, tak on musí se doslova svojí vůli schopit a dělat to sám. Jo? To je velký rozdíl, že si to musí skutečně sehnat kvalitní potraviny, připravit, nějakým způsobem dodržovat to, co by měl dodržovat a potom je možné očekávat to zlepšení. Je to vlastně, zase jsme se vrátili takovým určitým ploukem k tomu, jak jste hovořil na začátku dnešního povídání, o tom, že se jedná vlastně neustále o nějaké druhy záření, které buď chybí, nebo naopak mohou přebývat, mohou být silná, intenzivní. Hovoří to o tom i čínská medicína, která to upravuje zase tokem těch různých energetických drah, kdy se pracuje s tím jinem a yangem. A v tomto směru se dá hovořit, že když tedy za vámi přijdou zájemci, tak vy jim určitým způsobem pomůžete nastavit alespoň část těch, jak jsme to hezky řekli, záplat na to záření, případně doplnění toho záření. A oni odejdou, začnou to aplikovat, stane se to součástí toho jejich životního nastavení. Je možné, že i když člověk pak vykročí tou správnou cestou, že třeba po nějaké době, já nevím, jak se obměňují buňky nebo krev, že vznikne potřeba zase nějakého posunu záření, že se třeba ten jídelníček může ještě vyvíjet, i když se člověk cítí relativně zdravý, to znamená, že může neustále posouvat tu svoji sílu vyzařování toho tělesného aparátu výše a výše. Určitě se to mění, to je naprosto úplně jasné. Ten člověk, když to testuje, tak je to pro tu dobu, co on ke mně přijde a pokud by se vnitřně probudili, tak já to dám v tom doporučením, že každý se má sám snažit vycítovat. To znamená, pokud ten člověk už se dostane o něco výše, tak on sám pak vycítí, že je potřeba ještě mnoho věcí změnit. To není nic zase strnulého, všechno se pohybuje kupředu, protože přesně platí to, prostě vás i třeba dám příklad pro toho, jaké je údobí. Pokud někdo ke mně přijde v létě a je obrovské horko, tak v tu chvilečku může potřebovat ochlazující potraviny, více tekutin, více se schlazovat a samozřejmě to neplatí, když budou třeskuté mrazy o půl roku třeba později, protože v tu chvilečku to tělo potřebuje úplně jiné energie. To proto jsem říkal, že je důležité i tady už to zaznělo, hlouběji mu tomu porozumět a já si myslím, že právě v tom našem seriálu se snažíme lidem ukazovat ty různé úhly pohledu na ty nějaké problémy nebo na to, jak teda to zlepšit, spíš aby jsme to tak nazvali a aby tomu lidé rozuměli, proč to mají dělat, aby věděli teď třeba učinit tento krok ke zlepšení a až se to zlepší, až se vyrovná ta nerovnováha, tak buď se to zase nějakým způsobem může vracet trošičku jaksi do takového toho neutrálního stavu a neutrální, myslím, zlatou střední cestu. Zmínil jste tady čínskou medicínu, ona v té původní formě to nebyl jenom yin a yang, to bylo zase o energiích a samozřejmě se vědělo, že to věděl i Paracelsus a jiní, že některé bylinky jsou zahřívající, jiné ochlazující. I potraviny vždycky také to byly různě ty energetické, ta škála energetická byla mnohem jaksi jemněji vnímaná, chápaná. A teď se vědělo, že v určité době je potřeba toto tomu organismu dát. Pokud se to vyrovná, zase něco jiného. Takže to odpověď zkráceně, tím, jak se vyvíjíme, jak se mění všechno kolem nás, my musíme nějakým způsobem zase udělat odpovídající kroky, které se liší třeba od těch prvotních před doslova měsícem, před půl rokem nebo někdy i ze dne na den třeba dělat rychlejší změny, pokud jsou
skutečně nějaké impulzy, které nás tomu nutí. Takže dá se říct, že svým způsobem je to vlastně jakási práce s tím tělesným aparátem, ani ne tak, aby se člověk uzdravil, ale vlastně, aby neustále hledal to doladění, vyladění, aby jeho duch mohl skrze to tělo působit stále vědoměji, stále cíleněji, účelněji v tomto pozemském životě, tak aby skutečně ten nástroj, který nám byl dán tím, že jsme vlastně se směli vtělit do tohoto pozemského rozměru bytí, tak aby ten tělesný aparát nám mohl sloužit, tak to znamená určitým způsobem se o něho starat, naslouchat mu, vnímat ho i ve chvíli, kdy se považujeme za relativně zdravé. To znamená, že neustále možné věci rozvíjet a posouvat, je to tak? Přesně tak, tohle prostě je základ té správné medicíny prastaré, že se má tělo udržovat v té rovnováze, aby bylo zdravé. Staří čínští lékaři, nevím, jestli už jsme to tady neříkali, tak oni nebyli placení za to, aby léčili nemocné. Oni byli placení za to, jestli mají zdravé, tak ani to nebyli pacienti, prostě ty své, jak bych řekl, to byly víc jako taková ta známost, protože kdysi dávno ten lékař rodiny, on chodil do té rodiny, tam poznával ty zvyky a snažil se to, co ještě by bylo dobré doladit, právě to udělat tak, aby ten člověk pochopil, jak to zlepšit, aby neonemocnil. To je vlastně cíl správného léčení, to platí pro tělo i pro duši. Znovu si připomeňme, duch, duše, tělo fyzické musí být v harmonii, v jednotě. To znamená, cokoliv se stane s tím pozemským tělem, my to vnímáme i na duši, na té duševní rovině a samozřejmě i náš duch, buď ho to brzdí, nebo ho to v podstatě v tom zestupu podporuje, aby mohl lépe působit, aby mohl skutečně rozvíjet ty cnosti, co on má i v sobě zapsáno, aby ten duch se mohl projevit. Pokud to tělo ho brzdí, nebo na duši jsou nějaké ty záhaly, tak ty tmavé šlupky, když bychom to tak popsali, tak on ani nemůže správně vnímat, co teď má dělat, jak se zušlechťovat, ani na to nebude slyšet. Prostě on se zabývá, vlastně ten člověk spíš jenom tím nějakým problémem, který ho tom, vlastně mu v tom brání. Takže je potřeba si uvědomit, všechno by mělo se snažit udržovat v tom zdravém stavu všechny ty složky naší osobnosti, aby jsme jednoduše mohli jenom radostně tady tvořit a doslova se i duchovně rozvíjet. A jak jste tady i zmínil, z toho hlediska přírody, ale i těch jiných pomocí, tak vždycky je třeba, aby ten člověk sám dospěl k tomu, že je to dar od stvořitele, co tady máme. Celá ta nádherná příroda, to je ten nejkrásnější dar, který nám dal. My jsme jenom doslova uživatelé, my nemáme na tom zásluhu, že to tak je tady krásné příroda. Vemte si to, když jdete někam nahoru, nebo každý má to své místečko a teďka se z toho raduje, takže to má jít nahoru, ale ten duch skutečně se tak nádherně rozevře právě, když ho to tělo netísní, když na duši ho žádná ta ránka neobtěžuje a teprve tehdy on se může vznést ten jeho vroucí dík vzhůru, protože najednou cítí, že to jako kdyby všechno prostupné, že to tělo doslova je i lehčí. Já už kdysi dávno jsem prožil, popisuju to, myslím, v jedné knize Tajemství krve, když jsem byl více dní na horách a teď jsem tam opravdu se dokázal úplně jaksi přeladit, jak jsem měl pocit, že tělo je lehčí. Já jsem dokázal to, co byla denní túra, tak jsem indiánským během za půl dne, ale radostně doslova chvilku jsem šel, chvilku běžel a najednou mi přišlo, že to tělo je lehčí. Když se člověk něčeho zbaví, očistí se zřejmě, to je vždycky spojeno tím, že je tam kvalitní pramenitá voda, čistý vzduch, ten pohyb právě na tom sluníčku, tak najednou ten duch může nádherně vzhůru vyšlehnout. To je úplně jaký taková léčebná kůra, bych to nazval v přírodě. Já si myslím, že je důležité právě neustále mít na zřeteli to, že to, proč jsme na tomto světě, proč jsme sem přišli, že je to duchovní cesta, že je to vlastně pro rozvoj naší vnitřní vnímavosti, schopnosti zrát a moudřet svým duchem, tak vlastně i k tomu může být to, že častokrát se v těch jednotlivých životních etapách mnohé věci mohou měnit a potřeba našeho ducha si vynucuje určitou změnu. Nezůstávat v té strnulosti, která třeba se osvědčila pro nějaký čas, ale posunout se dál. A z tohoto hlediska si myslím, že mohou nastávat body v životě, kdy změna nebo posun toho životního
určitého nastavení, ať už je to strava, nebo pohyb, nebo určitý druh uspořádání dne nebo naladění, je součástí toho duchovního posunu a že se to nemá odvíjet od té roviny, teprve když se člověk cítí být oslabený, nemocný, že bychom měli přistupovat k tomu, že vlastně vědomě pracujeme s tím určitým rozvojem našeho přistupování k věcem a v tomto směru mi vychází, že vlastně bychom měli docházet za takovými diagnostiky nebo léčiteli nebo těmi, kteří pomáhají i v té rovině vlastně plného zdraví, to znamená nacházet tam tu propojenost toho, jestli se neděje něco, že náš duch vlastně potřebuje udělat jakousi změnu a třeba, jak vy říkáte, v tom svalovém tonusu nebo v tom svalovém napětí se může odrážet to, že třeba do nějakého doby nám něco vyhovovalo nebo nevyhovovalo a najednou se to změnilo a může to být pro naše tělo prospěšné. Určitě, tam stále, jak o tom mluvíte, tak mě se ten obraz úplně objevuje, jak je důležité dělat ty změny a jak je důležité předem dělat tu správnou odezvu, protože to, co každý třeba ví, vitamíny jsou nezbytné pro tělo, všude se o tom píše, ale už si neuvědomujeme, že jsou potřebné všechny vitamíny, nejenom třeba vitamin C. A samozřejmě to tělo, když mu chybí ten vitamin, tak ono může poměrně dlouhou dobu ještě to vypadá, že se nic neděje. Až pak až onemocní po nějaké době. A v podstatě ta jednoduchá prevence v tom nejlepším slova smyslu je, že tomu tělu dáváme to, co potřebuje, konkrétně ten dostatek těch vitaminů. Jinak když jsme u těch praktických rad, teďka se už nastanou ty zimní měsíce, kdy je třeba méně toho kvalitních plodů, myslím tím ovoce zeleniny, tak pro mě je obrovský pomocník rakitník řešetlákový, jako rakitníková šťáva, aspoň já jsem v tomhletom téměř celou zimu tuto skvělou šťávu popíjím do vody a beru to jako takové to preventivní opatření, už z hlediska barvy, ta oranžová je úžasná, ona to člověka i trošičku povzbudí, ale je to takový multivitamin přirozený a samozřejmě to je takový jednoduchý způsob, jak tomu tělíčku doslova dát předem něco, aby se nedostalo z té rovnováhy. Souhlasím s vámi, že moudrý člověk se stará o to zdravé tělo a včas třeba se i přijde s někým, pokud si sám neví úplně vším rady poradit nebo nějakým způsobem, aby měl odezvu od někoho jiného, aby se mohl skutečně pozdvihnout nebo nějakým způsobem ještě zlepšit to, co třeba on cítí, že by se dalo zlepšit. Jinak ta doba dnešní, já si myslím, že naprosto všechny lidi přinutí k těm změnám. To se týká nejen stravování, změny zase u toho hmotného, nejen i všech možných částí mozku. Teď je třeba velmi zajímavé, už jsme taky o tom mluvili, ale to připomenu, neustále sílí, někdo říká vesmírná kosmická energie, ale je to ta síla, která proudí z těch vyšších úrovní, no přes ty transformační stanice, ať už jsou to různé hvězdy, slunce, a dělá to změny i s naším mozkem. Mnoho lidí třeba může teďka v poslední době, aspoň já jsem to i prožil, že se najednou člověku, jako kdyby, aniž by pil jakýkoliv alkohol, úplně zamotá hlava, ale taková až příjemné zamotání hlavy, a to je tím, že se nějakým způsobem zadní mozek aktivizuje až nezvykle pro nás. A mozeček, my o tom mluvili, to je vlastně centrum rovnováhy. A najednou ten zvýšený příliv té síly, on se doslova jaksi do toho aparátu takovýmhle způsobem, jak si to tam něco rozvibruje a člověk najednou může pocítit, jako kdyby byl hodně opilý a přitom vůbec nic, žádný alkohol nepil. Může to působit i třeba zase na přední mozek, který to naopak jako utlumuje, může i bolet hlava. A tohle vlastně všechno jsou impulzy, udělej takovou a takovou změnu. Třeba zastav se, běž někam do přírody, udělej to a to. No, jsou různé ty metody, každý má to své, jak vlastně si to tělíčko víceméně a aby jsme se ještě pozvihli se na tu vyšší úroveň, jak tu duši, jak ji pohladit, povzbudit a jak to uvést do té rovnováhy, aby jsme ty měnící se podmínky, které doslova se mění měsíc od měsíce, to každý vidí, co se děje na zemi. To samozřejmě jsou i ty dění v přírodě ve smyslu nějakých bouří, katastrof. A to je vlastně to, co nám ukazuje, dělejte rychle změny k lepšímu. Sami v sobě. My to musíme udělat.
Je to tedy zase závěr, protože už jsme se dostali na závěr našeho povídání dnes, který vede každého, kdo to myslí opravdu, kdo to myslí se sebou vážně, k zamyšlení, k tomu, aby prohlédl tu svoji vnitřní rovinu a zamyslel se nad tím, co všechno může ještě u sebe posunout k lepšímu, k tomu, aby mohl být skrze sebe prostupující jakousi harmonii a naladěním, které pomáhá nejenom jemu, ale druhým lidem. Když se podíváme na to ještě úplně z toho nějakého zhrnujícího slova pro dnešní povídání, co byste v té své zkušenosti životní doporučil asi jako nejdůležitější? Je to pohyb, nějaká procházka nebo nalezení si alespoň nějakého času v tom běhu věcí, aby člověk mohl skutečně vyjít do přírody, nebo stačí se obklopit těmi vůněmi a zahloubat se do toho, kde všude se můžeme zlepšit? Je něco, co byste vy za sebe ze své osobní zkušenosti pověděl posluchačům? Mně tam přichází návrat k přirozenosti a jednoduchosti. Bez té přírody se skutečně neobejdeme. Je ten virtuální svět a uzavírat se do svých domovů, samozřejmě v městech třeba je to těžké, ale přesto většina lidí cítí, jak mu pomůže, když se dostane aspoň o víkendu někam do přírody. To znamená, aby člověk méně přemýšlel, rozumoval, hledal na internetu a více šel do sebe, prožíval v té jednoduchosti, pozoroval. Vnímal, jak k němu ta každá květinka hovoří, ať už je to jeho domácí zvíře, ať už je to, co ho obklopuje. Skutečně už se vymotal z toho bludiště, toho, co my si tady jako lidé vytváříme už po tisíciletí, a šli jsme tou cestou nejjednodušší. Naslouchat sami v sobě. A skutečně každý podle mého musí vycítit. Takže já bych doporučoval, aby lidé každý dle svých možností skutečně pochopili, jak obrovské dary jsou slunce, voda, vzduch, celá ta nádherná příroda, aby jednoduše jaksi se snažili ty dary využívat. Bez nich my tady nemůžeme dále v podstatě ani tato společnost fungovat, musíme to pochopit. Jsme závislí, jsme tu hosté, kteří to mají řádně užívat a mají nějakým způsobem i za to děkovat. Tak já bych doporučoval všem, aby toto pochopili a aby každý si našel tu svoji cestu. Samozřejmě nemohu říci, co kdo má dělat, to už si musí on najít, ale aby v tom nehrál nic složitého. Jednoduchost a přirozenost. Děkuji a teď mi přichází úplně taková ryze praktická záležitost na mysl, a to je, že jsme hovořili o vás a o vašich určitých metodách, kterými pomáháte lidem, kteří se na vás obrací. Jsou nějaké stránky, na které se lidé mohou podívat nebo případně najdou kontakt na vás? Samozřejmě můžou je najít na mých stránkách, to je www.vidsirovi.cz dohromady, že to se můžou podívat, jsou tam popisovány, jak teda ten svalový test a jiné věci, tak mám tam i různé články a snažím se samozřejmě, jsou tam i různé pořady třeba, co se mnou kdo natočil, nebo odkazy aspoň na ně, aby si mohli udělat ten, pokud možno ten nejširší rozhled, protože každý, pokud by chtěl třeba se objednat, tak aby chápal, jak si nebo vůbec věděl, co mu mohu doporučit a co mu nabídnu a co vlastně může očekávat od toho dřeva. Takže samozřejmě může se podívat na mé stránky a nebo případně zavolat, je tam telefonní kontakt, takže může přímo i se obrátit, aby se zeptal, co ho zajímá. Mm-hmm. Takže pokud, milí posluchači, vás zaujalo něco z toho, co jsme dnes povídali a zejména to, co náš host pan Sirovi zmiňoval o tom, co všechno je v té jeho škále poradenství, tak se můžete podívat na zmíněné stránky nebo se skontaktovat a vyzkoušet a uvidíte, co vám to přinese, jak vás to na vaší životní cestě posune vpřed nebo od čeho vás to vlastně ochrání, když zjistíte, že vlastně ta změna vám prospěla, kterou jste absolvovali, vám přinesla prospěch a větší zdraví.
To je pro dnešní čas vše a já jsem nesmírně rád, pokud jste poslouchali až do těchto chvíl a pokud vám náš dnešní pořad přinesl opět povzbuzení k tomu, aby duše neznámá se pro nás všechny stala více známou. Děkuji za pozornost a těším se zase někdy naslyšenou. Mějte se krásně, krásný večer.